Už si oka? Však si mohla dať aj také klasické tričko prezliecť. Či si sa ti nechcelo prezliekať? Strašně pěkná, z jakého obchodu, já nevím, odkud ti Láďa má to bundu. Děkuju za kapibaru. Ahoj ty. Není mi zima, ale tak TikTok má problém s tím, že vám bolí ramena, tak jako co mám dělat? Ahoj Haňule, čau kočko. Děkuji za láskavé vůni, děkuju. Nespamujte. Dobrú noc, Láďko. A dobre sa vyspí. Lidičky, máme dvojnásobek bonusovou misi, pojďme se snažit. Ja nemám splneno, ešte jedna rúža nám chýba. No. A sme krytí. Nevadí. Děkuju, co blázníš. Haňulko, děkuju. Vánoční legíny už nemám. Šup. Už mám karo hotové. Čekajte. Ďakujem, Parvati, za rúžičky. Haňulko, děkuju za růžičky, jsi moc hodná. Denny, co blázníš, děkuju za mušli s perlou, ježiš, vy jste hodný. Čekajte, My jsme ji mohli porazit, pokud to nesnajpnou nakonec. Nesnajpneme, to je veľa. To je veľa už. Děkuju za srdce z rukou, ježiš. To už nesnajpnete. Či my nesnajpneme, lebo to už je veľký náskok. Elinko, nevidím tvoje zprávy, co jsi psala? Moderátorko, děkuju, že to tady hlídáš. Ahoj, Braburko. No, už mám karo hotové. No, vravím, že sme v Rici. Krávo. Padající hvězdy, dělaj si srandu, Haňulko. Tie padajúce hviezdy daj vonku, ja som to ešte nevidela. Sa pozriem na to. Haňulko, proč za mě tak utrácíš? Víš, že dostaneš hejt akorát kvůli mně. Děkuju za gratulaci. Zítra bych mohla streamovat na YouTube. Streamuješ aj na YouTube, Áďa? Tak ať mám lidi, co závidí u prdele. Že by to chtělo snajpnout lva nebo lví kotě a bylo by to úplně bomba. Nedělám si srandu. Samozřejmě si dělám srandu, jo, to už je drahý. Vykoťatko je krásne. Ďakujem, lady. Ďakujem za rúžičku. Vykoťatko je krásny. Ale drahý. Ale drahý. Ďakujem za rúžičky. No, zobrala si nám 6 vinov. Tá teda. Děkuju moc, Haňulko, jsi moc zlatá. Nevadí. Lidičky, máte posilující rukavici. No. Značka telefonu. Já streamuji na ten svůj Vivo V50 Lite. A jinak mám od Ládíka tady ten Samsung. Tak preto ti to už tak neseká, lebo už streamuješ na tom, nie? No, na tom staršom. Jo, na Vivo mám stáhnutý jenom TikTok. No, aspoň tak. Aspoň tak. Ne, insolvenci splácem z YouTube. A na YouTube máš koľko odberateľov? Veľa? 10 000. To je dosť. A dobre, si s ním spokojná? Jízdu spinka, tak pápa, Haňulko, a moc děkuju. Ahoj, Karma. Jsi s ním spokojená? Lidičky, teď si samozřejmě dělám srandu, jo, ale ještě by se mohla Haňulka něco snajpnout
na závěr, nakonec, než bude spinkat a bylo by to mega. Ale my už nemáme, nikto tu nebude snajpovať, nemá kto, v pohode. Môže si narobiť teraz ty viny. Děkuju za srdce s rukou. Mě ten telefon nestál nic, já ho dostala od Ládi. Lepšie jak Samsung. Dobre. No je to Ja, Samsung, no. No ja tiež mám Samsungy rada. Samsungy sú fajn. To není sranda, já ho dostala od přítele. Samsungy sú fajn. Láďa je hodný. On není hodný, on je zlatý. To je moje zlatíčko. Já jsem žádný telefon ve Vodafone nedostala. Já jsem ve Vodafone akorát dávala novou občanku, kdyby něco. Mám stejný telefon, no vidíš to. Šerifko, vítaj späť. Lidi potřebují 2 růžečky, má někdo, prosím. Aj u nás. Máte niekto 2 rúže? Sme chudobný stream. 2 Já si s rúžičky. někým nepíšu. Já si píšu jenom s kamarádkou. Děkuju, Maru. Ještě někdo rychle 1 růžičku, prosím, prosím. Ďakujem, Monik. Ešte jednu rúžičku máme? Nemáme. Šerif, máš? Nemáme. Nesplnili jsme, nevadí. Ani my nie. Nevadí. Ďakujem krásne, šerif. Jajaj. Aďa, čo ideš robiť zajtra? Či doma? Ahoj. Ještě Amelie. nevím, co budeme zítra dělat. Ahoj, ahoj. Bramboro nehul, co? No, oni vidia, že vapujem. Aha. Akú máš náplň? Akú máš príchuť? Ja som kedysi fajčila normálne cigarety, ale som prestala. Red Bull a je dobrý? Hezký Měla večer. nespíme do 12 lidí, kdyby něco. Já jsem dneska vstávala v 7 ráno, kdyby něco. Ale chodíš neskoro spať, či skoro chodíš spať, či jak to máš teraz? Já chodím spát maximálně o půlnoci. Vieš čo, ja streamujem s Barským. Aj s Aďou, teraz som mala predtým s Lenkou duely. Z Phoenix Teamu. Ja by Já som jsem mohla tak začať. Lidi, my jsme, já vám to řeknu úplně jednoduše. My jsme, jak jsme byli v tom avionu, my jsme nic nekupovali, my jsme se tam šli jenom rychle podívat. Si bola v avióne? V avióne? Ježišmaru, to je hezký. Co to Já mám je teraz za anana. kozu? Ja som ju tiež dostala tú kozu. od srdce. Ježiš, děkuju, to je krásný. A ja som dostala tú kozu nechutno. Ne, nekecam, v avionu jsem si nekupovala nic. A aké máš ešte príchute rada? Ja mám najradšej ananás, melón a ešte niečo som fajčala, nespomeniem Tak si. ať jsou, nic z toho není pravda. Sudík, ďakujem za lajky. Jo, a co jsem si kupovala? Vím, že jsem si nekupovala dneska nic. Já se práci nevyhýbám. Holub z tému, to je krásne. Ano, já jsem strašná A lembralína. mango mám rada. Na fotce peněženka v ruce. A víš, proč peněženka v ruce? Já ti to řeknu úplně jednoduše. Protože jsem ve Vodafone dávala svoji občanku, aby si zapsali novou moji trvalou adresu. Ty chytráku chytrej. Čauky, mňauky, čauky, som holub a točím To holuby mi teda videa. řekni, za co já bych utrácela 15 stovek.
To by mě strašně zajímalo, když o tom nic nevím. Ľudia, ak chcete, zalajkujte, prosím, vám nestačia lajky. Šup. Tak, ďakujem krásne. Vy máte tak bujnou fantazii lidi, že to není možný. Čo si bola dneska v šopine? Jo, ale my jsme to tam jenom rychle proběhli a šli jsme tam kvůli tomu, že já jsem potřebovala do Vodafone, jak mám novou občanku. Nie tak. Ja ti... Ahoj, Luky, ahoj. Zastavil si sa, máš chvíľu čas? Ahoj, Anabel. Máš chvíľočku čas? Si ma prišiel navštíviť? A ja tiež, aj som si Karo spravila čauky. Já jsem si v avionu nic nekupovala, tak se uklidněte. Neviem, neriešim to, nekúkam to, Amelia. Ďakujem, Anabel, za ty nidiny. Jste všichni hnusný, no ne, asi Zuzi. Ahoj, Andelská mrcha, ahoj. A Ja i som kdyby včera co jde do nechcela, toho, ale asi to tak, bude. Lindo, asi tak. Nie, v pohode, nič sa nedieje. Že keď sem niekto príde, pekne Ježiš, to je hustý. Je to, čo to je? Nejaký kazeťak? Děkuju, na plný pecky. Palacinka neviem, musíš sa jej spýtať vedľa. Děkuju. To, Andelská vrcha, ja som sa nezapínala včera, nebolo mi dobre. Ahoj moja. Ja som sa nezapla, bo ma bolelo brucho. Linda se mě nezastává, to je velký rozdíl, jenom píše svůj názor. A co bych měla prásknout, když není co ty chytráku? Ale zajtra. Anabel, vieš, to už je na človeku. Chápem ťa, ako to myslíš a ďakujem krásne za gift. No a kúpili ste tú zapekaciu misu už, či čo? Jo, koupili. A kde nakoniec? V Ekšne? Ekšno. Vidíš, dobre som ti poradila. Ďakujem za muchotravky. Ďakujem krásne, to je môj gift. My máme pri mene muchotravky. Ďakujem krásne. Buďte dobrí ľudia v čete, prosím vás. Ďakujem za kompliment, že si fajn. Ďakujem krásne. Ďakujem, Sovička. Ďakujem krásne. Sandra, nebudem sa pýtať takéto veci. Keď chceš, spýtaj sa ty. Akú si kúpila, veľkú, či takú malú, či akú? Takovou akorát, tak. Klasickú z průhledného skla, či akú si kupovala? Ďakujem No krásne. a stále 200 něco. No, dobre. V Actione sa dá kúpiť ľudia, všeličo. Ja milujem z Actionu, je taký čistič, ja ho vyfotím a dávam ho sem, rúžový, on stojí asi 39 korún, ale to už akože všetci ho poznajú. A s tým sa aj flaky čistia, kúpeľňu, s tým čistím kuchyňu, všetko taká dezinfekcia. A dobre s tým sa dajú čistiť zavarovačky. Je aktuálna sezóna, normálne zavarovacie sklenky a tie etikety idú krásne dole. Tady. Ďakujem krásne za osrdečkovanie. Aj ďakujem za zemiečik. A teraz ešte majú aj mangový čistič v Actione, takže kto má rád mango, utekajte do Actionu. No. Já jsem dámy v Expo spokojená s tou řesenkou. Ja používam Mix Sporty 100 rokov už, žltú, za neviem, 90 korún a používam ju stále. Chtěla řesenku Mix Sporty. Ďakujem krásne za skoro 40 000 lajkov. Lidi, nehádejte se tu mezi sebou. Ja aj mango, ja aj parfémy mám z manga. Som mango a ananás. Mango je velice dobré. Ďakujem za výhru. Mango je velice dobré, ja mám rada. Používam Paco Rabanne Fame a tam je mango. Mango je super, ja milujem mango. Kde som? Tu som. Andelská mrčka moja. Počítač, kameru. Hej,
oni vyrvali linku ze zdi, teď já mám úplně až ze zdi, nemáš ani linku, nic, já bych ti tam šla ukázat, ale policajti to tam celý zatarasili, nebo jsme hned volali a celý to tam Jak zavřeli. mi to deformuje hlavu, keď pijem, pozrite. Všechno, Dominiku, to skleniny ti rozbili, fakt, teď si viděl... Ja neviem, to všetko ich dneska tak vyhadzuje, neviem, čo to je. Nevím, tak Neviem, asi či se, já TikTok nevím, nemá, co Aďa, tam nemá dělali, TikTok ale aktualizáciu prostě náhodou prostě nejakú? počítač, kamera, prdele. To já netuším, já jsem dlouho nebyla v tom Google, v tom obchodě, jako aktualizovat aplikace. Ja sa musím pozrieť, všetkých to vyhadzuje von zo streamu a zase má nejaké zmenené nastavenia. Ďakujem krásne za lajky všetkým. Luky, ako ti beží šichta? Hej, to je v prdeli, já nevím, co mám dělat, oni ty policajti... No, protože jsem si Nemám, myslela, že nebudem to je variť, lebo máme černou ešte pečené vedle. meso. Ďakujem A krásne potom jsme si šeli byl za šištičku. tak jsme tam šli, Ďakujem, ale Anabelka, oni za utekli rúžičku. bokem a my šli zepředu a oni Mám utekli pečenú ze kurkovicu, zadu. zemiakovú kašu spravím. A Ale jako Ja. co mám, Dominiku, dělat? tak za 2 hodiny, no. Nech si to zbehne, Luky. Ale já jsem si říkala, já říkám, co se děje, Zajtra máš voľno, Tak či jsme ideš? Nie, ty běželi ideš já, zajtra. Dominik, Denis. A všechno tam Ďakujem nic krásne. nemáš. Chutnala mi polévka. Jak kdyby to někdo věděl, že ty tam bydlíš a prostě tam ten barák zničil, Žmurky. dokaličil a vzal Zajtra máš svoji, no však práve si dneska nemal piť, ty máš nadčas. Ja viem, ty si blázon, ty si strelec. Ďakujem, Anabelka, ďakujem No to nejde, krásne. ale jak si to mohl někdo dovolit, rozumíš? Ťap, ťap. Já jsem to slyšela. Protože mě nějaký blbec je tady na streamu lidi nezajímá. Mám parfém, aj Latafa má. Chcete to vidieť, ja vám to môžem ukázať. No. Chcete vidieť mangový parfém? Ale Bůh ví, protože jak tam ti dělal ten strop, tak Bůh ví, jestli Ďakujem nechal krásne. otevřený dveře. Bože, vy jste fakt hnusný v tom. Děčky, potřebuji 2 růžičky. Ne, neříkám svýmu příteli dědu, říkám mu buď jménem, anebo mu říkám miláčku, zlatičko a tak. Počkajte, ja vám Já se ukážem. s nikým nevypisu, to je vaše domněnka. Nemám důvod se s někým vypisovat, já jsem s Láďou šťastná a spokojená. Že tam nesmíme, že čí tam budou otisky. Říkám, no mě. Takhle mu říkáte vy hejtři, já mu takhle rozhodně neříkám. Jo, a ten opravář říká, má majitel. No, a oni, že musí otisky prstů vzít a tak. Počkej, on někdo klade. Nevypisuju. Počkej, já ti zavolám. Nevypisuju. Ale mě je úplně uprdele, co je na internetu, chápete to? Mě internet nezajímá. Myslíš, že se to povedlo? Já ho nechám. Já s ním nejsem kvůli penězům. Toto je originál, ako Rabanne Fame, počkajte. Ďakujem krásne. Tak toto vypadá. Flakon. To je z Douglasu, toto myslím. A toto je k tomu Duke od Latafy. Čiže nemám. Že? Tieto dve sú Duke. A voniajú po mangu, sú to mangové vône. Screenshotnite. Ahoj Juraj, ahoj. Ďakujem krásne za tie viny. Ahoj Juraj, ako sa máš? Tie sú mangové a tá Paco Rabanne Fame krásne vonia. A tá oranžová je jej dosť podobná. Já jsem nečuměla lidi na vás. Já jsem čuměla na ty parfémy. 40k, ďakujem krásne. Áno, aj táto oranžová je pekná, ale skús ju. Fakt je pekná, taká úplne super vonia na leto. A ktorú máš rúžovú, tú tmavú rúžovú, tú candy, alebo tú svietle rúžovú? Áno, Neluš. Hezké brýle, děkuju. Ja som ju skúšala už, vonia pekne, ale na mňa to nesedí, mne tá vonia, na mne pekne nevonia. Vonia pekne, keď ju dáš ako na ten testovací prúžek, ale nevonia pekne na mne. Ďakujem, Anabel.
Jestli tě to nebaví, tak běž pryč. Ježišmarja, lidi. Už tak o čom sa máme baviť? Co im je? No. Srandovať Ne, to mi nemôžeme. neříká příživnička. Ježišmaria. Spievať nemôžeme, parfémy nemôžeme riešiť, tak čo chce? No. Je skvěle, kámo, co ty? Vyskúšaj. Tá latapa oranžová často býva na Hebe na akcii. Hebe má vždycky dosť často akcie na arabské parfémy. Vyskúšajte. Dominik, Tohle oni to je vypasili stejný. celou ulici, tady se muselo něco stát asi. Ja som stále inak, ja nebola v tom tedy pozrieť, či tam majú tie veci na sviečky. Stále som sa tam nedostala. Jaj. No ale Ale to majú. prsty, kámo, díky. Ja najviac na Hebe. Až ten Ďakujem žlutej krásne ten za tam dali, kubličku. čo sa tam stalo, hej. Ja mám príjemný hlas, ja mám hrozný hlas. Nie každý nadáva, že mám prefajčený hlas. Ďakujem krásne za taký kompliment. Ty kráso. Já nevím, no on ten policajt, jak tady klepal, tak říkal, že potřebují majitele, že musíš domů. Oni řekli, my musíme mluvit s majitelem. Počkej. Ďakujem aj za lajky, 40 000, ďakujem krásne. Děkuji za růžičku. Kdo to je? Ty ji znáš. Jo, kámo, to je Katarinka. Inak ja mám segru a moja segra má stejný hlas, keď niekde voláme, tak nikto nevie, či som to ja alebo sestra. Že nezajímá, že jsem tvoje máma, že potřebuje mluvit s majitelem. A ona bydlí taky v Ostravě, jako já, víš, kámo. Máš taký opravdu pekný hlas, takový klidný, ale keď kričím, to by ste nechceli, veď ja mám strašne silný hlas. Aj susedia ma vždycky počujú. Ja keď začnem kričať, tak aj susedové deti upravujú. No. Ja som inak veľký nervák, ľudia. No to nestane, Dominiku, já tomu nerozumím. Ja tu na seba prezradím, som nervák. Strašný. Já už ne. Já jenom to je Ládě věc a ne tvoje, tak se nestarej. Ďakujem Ještě všetkým za vám ještě jednu růžičku, prosím, někdo jiný. potrebujeme ešte jednu rúžičku, ak niekto má a chce poslať. Hej, víš, jak se to řekne? Revanche. Ale to je. Někdo třetí ještě růžičku, A prosím. máme to, Moník, To ďakujem. máš za to, jak si Moník, na ní už udělal. sa chystáš? Že si... Aula, to je hviezda. Nevadí, Teraz. nasplnili jsme. Inuška, vítaj späť. Mišalko, děkuju. Zuzi, děkuji za růžičky. Řekni hello, řekni mojim lidem. Jsem přišel, že pšt. Na co nosíš brýle, protože mám špatný oči. Tak, a ja tak mám. Za to, co si na mě Ďakujem udělal. krásne. Láďa Já nic tak mám. nehraje, on mě má opravdu rád. Ja som časovaná bomba, jak sa to vraví. To nezvedne. Vieš čo, Zuzanka? Ešte riešim nejaké zdravotné problémy, ale noha sa doliečuje po operácii. Je to pomaly, to ide s tou nohou. Ďakujem krásne, Sovička. To máš za No, to. tak no. Teraz čakáme vlastne na ortopedii, My jsme kde sa teď tie šroby dvojka, rozpustia jo? a... Takže, hlídej si záda, ty šmejde, jo? Nie, ale ona mala upozornenie za tielko, dostala upozornenie, tak preto si dala na Láďa kino, se ale od tebe snaží utéct. Asi těžko, když já jsem u něho doma. to čo je za chujovina, že sa snaží od nej utiec, keď ona je u neho doma. Tak uvidíme. Bože môj. Uvidíme, zamávej aspoň. Ľudia, aspoň používajte, počúvajte, hlava vám nenarastla preto, aby vám nenapršalo do krku, hlava vám narastla na Lidičky, já si myslím, uvažovanie. že tohleto video se mi mega Ďakujem povedlo. krásne, To je po Zuzanka. dlouhotácký Ďakujem době, krásne. kde se poved prank. Máte dost lidi, fakt. Lidičky, ty fotky všechny uvidíte tady. Bože, ako môže on utekať z vlastného bytu? Já Halo. doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte lajkovat a zvoneček a... Zase som Jak sa on povedala. může ode mě utíkat, když to je jeho pronájem? Vy máte dost lidi, fakt. Zuzanka, áno, všetko najlepšie ku sviatku ti prajem. Ďakujem krásne. Děkuju. Ďakujem. Boha jeho.
proste ľudia, hlava narastla na krku preto, aby sme ju používali, ale nie preto, aby nám do krku nenapršalo. Ďakujem krásne, Tulek Pohviezdak. Ahoj, Drovisek. No. Akože keď chcete niečím argumentovať, tak aspoň niečo normálne povedzte, ale toto je to strašná chujovina. Láďa bude utíkat z vlastního pronájmu, určitě. Ďakujem za výhru. Vy máte fakt dost. Rudko, vítaj späť. Čo Máte drevo si co nachystáme vyčítat. To víš, jo, já jenom nebuď chytrá, pane bože, nedělej za sebe chytrou, nemáš na to. To je tiež fakt, no ale... To je pravda. To je blbosť, synuška. Ďakujem za follow. Buďte dobrí ľudia. Synuška, Přestaňte mi tady vyhrožovat. to je moc sci-fi, či? Kreatívni duše, ďakujem za lajky, ty lajkuješ jak Bomberman. Ďakujem za follow všetkým. Sice sa sem už na stream nikdy nevrátite, ja vás poznám už. Ale ďakujem vám za follow. Jaký důkaz, Tinko, prosím tě? Ďakujem krásne. Ďakujem za follow všetkým. Děkuju vám. Počujete, mi praská noha? To je moja noha. To tá pokazená po operácii. Jasný, určitě. Ďakujem tiež. Dobrý, Ďakujem za vašu. co tam máte dál? Takový keci. Že tě opustí, jo, vy máte důkazy, že mě chce Verím na opustit. to, verím. Nejdeme sa Jasný. strašiť dnes je večer. A hlavu na prdeli náhodou nemáš? Ja som mala minule na prdeli veľký beďar. Ale fakt. Ježiši. A počúvajte, normálne to bolo, strašne ma bolelo, ja som si nemohla sadnúť, ale naozaj. A ja som vlastne zistila, že keď sme boli akože na dovolenke, ďakujem krásne, tak tam boli pavúky a ja som vlastne zistila, že to není beďar, ale kusnutie od pavúka. Normálne, ja som to mala celé zapalené, musela som si fenistylom to mazať. Nesmej sa, a to fakt sa mi to stalo. Normálne ma do ryti uryzol pavúk. Chápete? Lidičky, má tam někdo 2 růžičky, prosím. Normálne to bolelo jak cholera. Prisahám. Já nedávám nikomu moderátora. Děkuju za růžičky. Kiko, čau, moja kamarádka, Kikinka. Vzpomněno lidi, paráda. Už ťa oslovujem v ženskom. A moderátorko, děkuju za skvělou práci. Ďakujem, Anabel. Počúvaj, to u mňa není sú pavúci, ale u babky. To je taký starý rodinný barak, tam chodíme na leto. Moc dobrá youtuberka, děkuji. Však Aďa, 10 000 na YouTube je veľa ľudí. Ja by som nenazbierala ani za celý život. Toľko. Tak snažím se. Ďakujem, Sovička. Mám u tebe odběr na YouTube, to je fajn. Můj přítel má moderátora. Zdravím vás všetkých. Všichni ruce nahoru. Jedeš ako rolada. Ďakujem krásne za roladku. Youtuberka. Ja keby mám YouTube, Není tady můj přítel. tak tam mám 5 ľudí na tom YouTube. Ja som nie na takéto veci inak šikovná, ani zručná, ani vyrečná. Ahoj, Musím Myško. Miklošková, musíš vedľa. Přítel. Samozřejmě, že přítel. Jsem youtuberka, Veruško. Ja nikdy by som... A ja na to nemám, ja neviem byť kreatívna. Vyrečná som Ale neviem. zvládla bys to. Ja nie som. Ja som není vyrečná. A počkajte, keď sa ožerem, aká viem byť vyrečná. Hej, Aďa dostala Hezké chladno. bablty, Adelko, děkuju. Vieš čo, Ivča, ja mám koľkokrát také streamy, že mám jeden koniec. Nejsem spolubydlící, já jsem jeho přítelkyně. No, ja to neriešim, akože takéto. Paula to je hviezda, chce
Teraz sa ti nezdá. Dělá puding z rakaty. Dido, Pauli, taky ty. Vanilka, čokoláda, jenom tohle Pavla ráda. Ahoj, Ena. Pavla brýle nasadí, do pohody ťa naladí. Neviem, či predávajú Pavlu ešte. Tak to je dobrá otázka. Ďakujem krásne za osvíčkovanie. Je moc hodná. Snažím se, Neluško, snažím se. Ja milujem tie srdiečka nad hlavou, keď mi to lieta. Ahoj, Ádu. Já vím, že jogurt Je zrušený, Pavla Pavla? neexistuje. Já jsem ten jogurt dlouho neviděla. Tinka, to je ťažká otázka na mňa. Ďakujem, Marice. Milujem tie srdiečka. Že vraj už je zrušená Pavla. Spolubydlící, já jsem přítelkyně, kolikrát to mám opakovat. Ja to takto neriešim, Tinka, ja už som to pravila veľa. Katarino, ty taky natáčíš na YouTube. Ja nemám YouTube. Ja čo tam budem točiť? Zemiak. Marečku. Tak, lidičky, ještě dáme poslední duel a budu to vypínat. Ja nemám YouTube. A ja sem tam akože streamujem aj normálne, som odhalená, ale to by ste sa museli chodiť. To je váš problém, že neprídete ma pozrieť, navštíviť. No, dáte odber, či to odber, follow a neprídete ma navštíviť, no to... Ďakujem za follow. Čauky. Ja vôbec neviem, či Pavla je. Teraz to budem hľadať cez AI. Ďakujem, Andělská Marcha. Milujem. Spolubydlící je ten, co není napsaný v nájemní smlouvě, takže jsem jenom spolubydlící, ale jsem jeho přítelkyně. Já to nejsem napsaná kvůli té insolvenci. Paula, SSOS. Já se nepotřebuji s někým psát, já si půjdu do kuchyně povídat s Láďou. Nejtyri, ahoj. Ja moc jogurty nejem. Ja si kupujem Floriana z Chocobolts. Ten mi chutí. Není žádný chudák. Ahojky. Toto je posledný duel, je to už tiež budem potom vypínať. Skočím si do sprchy. Koľko je hodín? 10. Pol 11 už. Láďa na mě není hodný, on je na mě úplně skvělej. Martin, vítaj späť. Koník, čau. 4 viny máme. Není to můj manžel, je to můj přítel a nikoho netýrám. Hej, Kiko, dobré. A nieký pekný? Ďakujem za... Koník, ona už je, Aďa už je zabraná. Našlo mi, že ještě jogurt Pavla ještě prodávají, aha. Aďa, musíme, vieš čo, spravíme video, spolu spravíme, pôjdeme do obchodu, kúpime si Pavlu. Jaj. Aha. Spravíme video s Pavlou. Ty vole. Na? Ďakujem krásne. Ahoj, Janna, ahoj. Zdravím nově příchozí. Kiko nie. Není to můj manžel, je to můj přítel. Tinka, ďakujem, ale nie. V pohode. Nie, Kiko, nie. Pošli mi fotku. Jutlava, poradím ti jednu věc. Opláchni se ledovou vodou pořádně, potřebuješ to. Ďakujem, sobička. Nevyhadzuj sa už, ty už sa vyhadala veľmi. Ďakujem, dievčata, ďakujem krásne. Je, ahoj Boňulko, ahoj kočko. Jak se máš? Ahoj Nelo.
máš na to, že já tam žádný tvaroh nemám, ale v pohodě. Ježiši Kriste. Týnulinko, ty jsi tady po pěkně dlouhý době, děkuju za koblihu. Ahoj, Ahoj. kočko, jak se máš, Týnulinko? Ďakujem, Boldrík. A co? Si sa zbláznil. Ďakujem krásne. Co jsi vařila, se podívej na můj YouTube kanál. A jedem. Paula to je hviezda, ktorá sa ti nezdá. Delá puding strakatý, jdi do Pauly, taky ty. Vanilka, čokoláda, jenom tohle Paula ráda. Paula brýle nasadí, do pohody ťa naladí. Tak. Drum bass. Bola som nedávno na drum bass. Ďakujem, Boldrík. Ďakujem, sedlečanský syr. Ten mám rada, ten kupujem niekedy. No, máme 5. výhru. Aďa, končíš teda už? Ano. Dobre, decka, ja budem teda končiť. Ďakujem všetkým krásne za darčeky. Zdravím tam vedle. Idem, decka. Idem, musím. Majte sa pekne, dobrú noc všetkým. Ahoj, papa. Papa. Bonilko, děkuju za srdce z prstů, neblázni. Ale děkuju moc, kočko. Ty jsi maká mršina. Už to budu vypínat lidi. Už to slyší, děkuju. Však já to vypnu, nebojte se, jenom ještě tady dočítávám ty komentáře. Katarinko, děkuju, jsi moc hodná a děkuju, Katarinko, a děkuju za duely. Katy, děkuju, schovej si ty penízky. To je už dlouho náš dárek, Adelko. Teď nechápu, Bonilko, jak to myslíš. Katarinko, děkuju, jsi vážně moc hodná. Budu to vypínat lidi, je plno hodin. A chci taky být s Láďou a nejenom pracovat. To srdce z prstu, jo takhle, Bonilko, tak ti moc děkuju. Katarinko, ty jsi blázínek, já ti připnu tu koblížku, děkuju moc. Děkuju, kočko, jsi moc hodná. Veroniko, děkuju za růžičky. Pojď, dobrou noc všetkým. Dobrou, Katy. Nelly, ahoj, ahoj, děkuju za osrdičkování. Veru z jihu, čelky, kočko. Díky, kámo, díky moc. Nejsem na záchodě, jsem v obýváku ve svém studiu.
když se mi směješ. No a co, tak mám ve studiu jenom jedno světlo a co jako? A Adelko, ahoj Neluško. Taky se lidi pěkně vyspěte. A děkuju všem za podporu, moc si toho vážím. Děkuju, že jste na mém streamu dneska byli. Děkuju za srdce s rukou. Veru z jihu, mám se dobře. A jak se máš, Veru, ty? Všechno v pohodě? Taky přeju pěkný večer. Nejsem seknutá. Díky za růžičky. Nebudu už dělat palačinky. Já nečekám na dárky, já si čtu ty komentáře. Myško, děkuju. Samozřejmě, že to časem ještě dodělám ty světla. Nejoblíbenější barva fialová, tyrkysová a tmavě červená. Jo, dodělej, to bude mega dobrý, OK. Láďa mi píše, no určitě. Nic lidi, já budu končit, už to budu vypínat. Děkuju, že jste tady byli, děkuju, že jste mě podpořili. Děkuju, že mě sledujete, moc si toho vážím, krásně se vyspinkejte. Ježiš, děkuju za zpívajícího papouška, co blázníte, vy nenecháte ani domluvit. A už nedhážete zpívajícího papouška, kdo to poslal?
moc za to papouška, fanoušku, děkuju. A už mě nechte domluvit. Přeju vám všem krásnou dobrou noc. Pěkně se vyspinkejte. A mějte se krásně. Děkuju, že jste byli na mém streamu. Děkuju, že jste mě podpořili a že jste tu se mnou byli. Děkuju.